Zdar. Zdravím všechny vlastence a další pořádný chlapáky. Tady slušnej Tomáš, jsem tady pěkně z posilky a připravil jsem si po vás dneska jeden takový návod. Je 1. máj, lásky čas, zejména lásky k naší vlasti a k našemu národu. Jsme zvyklí chodit na průvody s klukama, ukazovat lidem, že tady jsme a užívat si ten 1. máj pěkně společně. No, bohužel je tady pandemie, je tady karanténa a my letos musíme zůstat zavřený doma. Takže je otázka, jak se z toho nezbláznit a jak si to užít a i doma, sami pěkně. No, takže, jak si užít 1. máj jako vlastenci doma sám? Budeme na to potřebovat pár věcí a celý ten postup, návod je velice jednoduchý. Já vás tím teďka provedu. Budeme potřebovat českou vlajku. Českou vlajku, jelikož je to symbol téhle vlasti, tohohle národa, všichni máme moc rádi. Tak hlavně proto. Potom budeme potřebovat nějakou gumovou rukavici. Může být latexová, nebo může být vinylová. Já se v tom moc nevyznám. Českou gumový je v pohodě. Potom budeme potřebovat gubičku, ideálně v barvě trikolory, já jsem bohužel tady žádnou takovou nesehnal, takže mám žlutou, tak mi to když tak odpustíte. No a poslední ingredience, kterou budeme potřebovat, tak je lubrikační gel. Tak, teď když známe ty ingredience, tak pojďme na to. Tak začneme tou vlajkou. Vlajku si hodíme tou škaredější stranou, ta, která je hůř sešitá, nahoru. Tak. Samozřejmě, co jsem ještě nepodotknul, tak je to, že je ideální mít vlajku, která není z plastu, ale je pěkně z pěkný, český, poctivý bavlny. No, takže když máte tu bavlněnou vlajku, tak ji přehodíte tím horším, tím sešitou stranou nahoru a uděláme tohle. Asi podélně ji přehneme do poloviny a vždycky to uděláme tak, že vezmeme tu větší stranu a přehneme ji takhle do půlky, do středu. No. Když to budeme mít takhle přehlý na jedné straně, tak si můžeme dostat na druhou stranu a zase to stejný uděláme s tou červenou stranou. Já si tady posunu, abych na to dosáhnul. Tak, a teď už vidíme, že tu vlajku máme takhle pěkně přehlou na půlky. No, teď když máme přehlou na půlky, tak ji přehneme ještě tak jakoby na tu délku. To znamená, že vezmu tu modou část a takhle ji přehnu naproti. No a jako znamení toho, že se nám to podařilo, tak se nám tady ukáže clean. A clean je přesně to, o co nám dneska v tom návodu jde. No. Když máme ten clean takhle připravený, tak můžeme udělat to, že vložíme do té vlajky rukavici a začneme rolovat. Kdybychom začali rolovat teďka, jak to máme, tak bychom si vlastně ten klín a to všechno pěkný z té české vlajky zarolovali dovnitř a možná bychom skončili s nějakou polskou vlajkou. A to by bylo blbý. Takže si tu vlajku otočíme na tu polskou stranu. A tady máme klín. To znamená, že začneme rotovat z druhé strany. Aby ten klín zůstal úplně nakonec. Tady si to ještě můžu trošku dorovnat, aby nám to sedlo. A jdem na věc. Rukavici vložíme takhle ze strany a necháme tady nějakou mezeru navíc. No a teď už můžeme začít rolovat. Podle toho, jak to budete utahovat, tak ta vlajka bude, tak ten výsledek potom bude pevný a záleží to na tom, jakou máte výdrž a co vlastně od toho očekáváte. Tak, já to teďka nebudu dělat úplně napevno, abych to náhodou někomu nekazil. Takže tak jako decentně utahujem a rolujem. Roluju. Jenom bacha tady, aby se nám ta rukavice buď z toho nedostala ven, nebo aby nezapadla někam dovnitř. To by bylo blbý. Jo? To se možná museli rolovat znova. Tak. Rolujem. A teď, když jsme se dorolovali nakonec, tak tady vidíme ten klín. A to je nádherný.
O to nám celou tu dobu šlo, protože jsme to tak skládali, jinak to můžete skládat, jak chcete. No, jsme na konci s rolováním a co dál? Teď už je to jednodušší. Tady, jak máme tu rukavici, tak ji prostě jenom zahnu takhle zvenku kolem té vlajky. No, tady už se nám začíná rýsovat ten vstup pro tu naši vlasteneckou lásku. Aby nám to tam takhle drželo, tak právě použijem tu gumičku. Takže gumičku na to takhle nasadíme a ona nám tu rukavici bude pěkně držet. No, pozor jenom, aby celá ta rukavice, celý ten její zářez byl ven. Aby nám to náhodou nevyklouzlo v tom nejlepším. No, tak, teď už to máme připravený a vlastně jediný, co zbývá, tak je nalíst ten lubrikační gel. Já tady mám jahodovej, ale můžete použít jakýkoliv jinačí český ovoce. Dáme tam takhle, ať toho není málo. A můžeme jít na věc. Já, protože jsem slušný člověk, tak tady nebudu rozepínat kaloty před váma, ale vzal jsem si tady na to figuranta, takového pěkného bílého macka. Macka. No, takže jdem na to a můžeme začít jemně vnikat do té naší vlastenecké krásy. Samozřejmě, kdyby toho bylo málo, tak na to nejdeme jako z hurta, ale dáme tomu ještě jeden nebo dva šprici tím lubrikantem. No, a teď už můžeme jít na to. Jdeme dovnitř a cítíme tu vlasteneckou krásu. Cítíme ji. Můžeme si to užívat. Není potřeba být nikde na žádném průvodě. Prostě jenom vnímáme tu vlajku. Je moc krásná. Je strašně krásná. Je krásná, takže je to hned. No, a to je všechno, co jsem vám dneska chtěl ukázat. Prostě jednoduchý návod na to, jak si vlastenecky užít 1. máj a jakýkoliv jinačí den, bez kluků na průvodu, pěkně sám doma, o samotě. Tak, zdraví vás slušnej Tomáš ze Štatlu, mějte se pěkně a užijte si ten náš 1. máj. Zdar!